ta stabilizační trénink, první cvičení, vypadá následovně. Hlava se položí na zem, lehnu si na záda, zvednu nohy a zvednu ruce a pokládám střídavě pravou nohu a levou ruku a levou nohu a pravou ruku. Nepoložím to až na zem, jenom těsně k zemi a druhá strana. Je důležité, aby se to cvičení provádělo plynule. Tady bedra by se měly tlačit do podložky a počet opakování je zhruba 12x na každou stranu. A ještě jednou teda důležité je, aby jsme ty končetiny nepokládali, anebo abychom to nedělali moc rychle, takže takhle. To není účel toho cvičení. A ještě jsem zapomněl říct, že ty série jsou 2 až 3.